Zdravím všechny diváky, mé jméno je Mrkev a pro dnešek jsem si vybral sérii Mapy od fanoušku. Pro dnešek tady opět nejsem sám, ale po velikánském úspěchu tady mám, ano, už to vidíte v dáli, je to... Vodní víla! Vodní víla, přesně tak. Ok. Ne, je to Sayuri. Ano. Poprvé jste ji mohli vidět v sérii... Zombie Apocalypse a opět pokračujem s ní, protože to byla zábava a vás to bavilo. Tak jo, dneska tady máme mapu Golemové oko, což je mapa od fanoušku. Už jsem ji měl uloženou dávno, ale až teď jsem se k ní dostal, protože jsem dostal na ní chuť, dost se mi líbila a jako na první jsem si ji vzpomněl. A máme tady nějaké pravidla, takže nám je přečti. Ok, takže pravidla. První pravidlo. Neničit bloky. Druhé pravidlo, číst PNGčka. Třetí, žádný gamemod. Gamemod? Ok. To není gamemod, to je jakože godmod. Aha. Čtvrtý, hrajte na normál. Máš to na normál? Jo, je to. A pokud jste se splnili všechny úkoly, hrajte 1 až 4 lidi. No, v tom rozmezí jsme. A každý hráč musí mít svoji herní třídu. Pokud je potřeba, nastavte si noc. No. A zákaz vybírání dispenzoru. Tak jo, to bychom věděli, co máme a co nemáme dělat. A jdeme na to! Uhu. Takže vidím tady... Kurně. Díky. Tady máš první PNGčko, přečti to z ty knihy a pokud zmačneš pačku zmačneš otvor, najdeš. OK, tak jdi číst. A. Mám číst? No. Na jedničku, jo? Mhm. Vítejte, udatní žoldnéři, v soukromé místnosti královny Marie. Pozvali jsme vás, abyste zachránili tajný recept na golema. Budete muset projít tajnými dveřmi. Nemohu vám pomoci se dostat přes tuto překážku, protože jedině královna zná klíč k tajným dveřím. Pokud se dostanete dál, budou vás informovat naši poslové. Věříme vám, váš přítel Karel. Ach jo. Furt se zažvrtal. To se stává. Máme tu nějaký koláče, tak asi si něco s ním. Ty už máš hlad? Mhm. Bože, ty furt jíš. No tak jasně. To tak nenažraná ta mrkev. A vyrábím tady lektvary. Lektvary? Mhm. Sice nevím, jak se to dělá, ale asi takhle nějak. Do vody. Dáš ten nedrvat. To nepůjde. Já jsem to zkazil. Ty jsi to zkazil. No tak nevadím. Jde si vybrat herní třídu. Lukostřelec. Ok, já budu rytíř. Ok. Zase budu vepředu. Zase do tebe můžu střílet. Máš 4 chleby? A 2 masa. Ty máš 2 masa? Já mám 2 masa. No a tu máš potion. Uhu. Ty budeš více vepředu, tak si ti dám 2. Tu výrobu lektvaru jsem zkazil, takže jako by se nic nestalo. A teď musíme najít páčku. Že by tady... O, tam jsou prši. Kde je s tou páčkou? Kde je? Tady možná? A, tady je, dívej. Tady. Aha. Krbu. Tak mačky. Juchu. Tak. A jo. Co jo? Aha. Ve vodě. Jo, vidím. Jsem koukala a všude voda. Teda ve vodě. Vodní víla. Bacha, to je pleasure plate. Tak. A nic nedělá. No, nešlapej po něm, jako to zase neznamená, jako... Nezapomeň se vyspat, nejdříve přemýšlej a potom konej. Ok, já jdu spat. Počkej. Takže, já mám ráda pravou stranu. Ono mě to hodilo ke kraji, já jsem šla do té prostřední. Tak jo, tak se tedy jdeme ty spat. Mě to dalo do kraje. Ach jo, zase, taková. Aspoň se můžeš roztahovat. Mhm. Pokračuj. Tvým úkolem je změnit směr všech pák. Ok, to bude asi jednoduchý. Tak ty jdi do tam těch a já jdu do těch. Dívej se, tady je nějaký vozík. Vozík. Nej? Do toho si můžeme dát věci.
Aha. A já si tam nic nechci dávat, nic nemám. A co když spadnem do lávy? Tak. Já si tam dám radši. Okay. Počkej, já si budu dávat svoje věci dolů. A zase sadná. Ty jsi mě chtěl vyslíknout, že jo? Tak určitě. Je jasný tady to. No, a kde? Počkej, jenom tak. Oh, to chtěl nějakou hudbu. Tak já ti tam něco hodím. Takže ty jdeš tudy, tou největší lavou a já půjdu tak jakože bezpečně. Počkej, ale ten vozík bychom měli strčit. Já myslím, že to je. Jo, To. tady je čudlík. Já myslím, že to je symetrické. Tak jdi. Tak jdu. Na. Ne! Lásko! Ne, pardon. Já si tady vezmu meč, jestli to nevadí, jo? Já asi taky. To jsem nečekal. Asi z jiný Lomeno blik. brnění. To nikdo nepozná, že jsme si to vzali po druhém. To Jo. tam není psané jakože to. Dobré, já dávám back. Nemusíš dávat back, když jsme tady, hnedka. Já si to pěkně doplavu, jo? Tak. Tak si plavej, já sejmu ty kostlivce. Protože kdyby jedli nějaký vápník, tak nejsou takový agresivní. No pojď sem, měl na tebe celý den. I když možná. Ne, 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 Víc. tak, dobrý, umřela jsem venku, takže asi mám všechny věci. Jak venku? No, lajko. No, před dveřma. Ne v lávě, ale před dveřma. Tak já ti tam ty kostlivce sejmu. A věci mám. Tohle bude těžké, hlavně s mým skillem, který je absolutně nulový. Oni tam furt padají. Oni nikam nepadají, oni tam prostě jsou. Oni padají tam, jakože dovnitř. Ne, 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 ne,
A otočil si všechny páčky. A do prdele. Já mám tu jednu otočenou. Snažím se dostat k ty druhý. Počkej, já si počkám, až se vyhýluju. Já jsem neotočil tu prostřední. Jo, tak hodně štěstí. Ne! Do lavy ne! Ne, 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 ne. Myslím, že to má být páčka nahoru, že? A potom ještě ty dvě prostřední. Ach jo. Počkej, jaké prostřední? No tam jsou ještě dvě uprostřed. No v ty lavě, no? No. No však jo, tak pojď, nečekej. Ježiš, já čekám, až se mi vyhýlují životy. Mají být nahoru nebo dolů? Dolů. Dolů? Když jsi stej? Já už. Já zase hořím. OK. Ne, mě to spadlo do lavy. Not bad. A mě taky. Tak víš co, rychle to zmačknem a padáme. Jo. Ne, do lavy ne. Hele, mám luk. Tak. Však mám ještě v tom vozíku ty věci. OK, tahle mapa začíná hodně velkým failem. Nahoru říkáš, jo? To protože jsem se dvakrát vrátil na stejnou... Ne, to nebo ne, čít, ne, lidi, ne, to... já chci aspoň... Oh! Jednu páčku. Kurník. Tohle bude na dlouho. Jo. Jasně. Teď se nám lidi budou strašně smát, že to dávali úplně v klidu. Jo, no, když tak v popisku videa najdete... odkaz kurňa. Na stažení mapy. Ježiš, oni mě hodili zpátky do lavy. To a jenom rukami čouhala. To je jak z Battlefieldu, prostě ta ruka už. Ačkej, ten má enchantovaný luk. No, oni všichni mají enchantovaný luk. No všichni ne. Někteří. Ale, takže musí být dolů ty páčky, jo? Jo, všechny musí být dolů.
Ještě to uprostřed. Tak si pohni. Já už to mám všechno. Jakou proceduru jsem ti udělal? Jo? Mhm. Tak kde můžeme jít dál? No tak dík. Kata. Ježišmarja, podumírám. A možná jsem ti ji nedal, nevím, nejsem si... Možná ale nevím, se... proč se nám neudělal spawn. Tam bylo bad spawn position, nevím. Tak to, proběhni to. Až taky. Budu ti věřit. A běž! Běžím! Ne! Co tam děláš? On tam byl se zlatým vlněním. A ty jsi zlekla. No, nelekla, já jsem běžela, ale oni mě se střelili do lávy a jsem se z ní nedostala. Kurník šepa to bráda dlouho. Ty chceš tam dát střih? Ne, to by nebylo ono. Když tak mapa je asi na půl hodiny. Jo, ale s mým skillem asi na hodinu. A, jsem tu! Ale neotevřelo se mi to. Co si tě neotevřelo? Ty dveře. Fakt? Jo. A teď? Jo, teď. Počkej. Ne. Však ty tu pačku nemáš dole. Kterou? Tu vzadu. Tady tu. No. Já se z toho vyptá. OK. Pak kdo je tele? Já? Já to jako přiznám, víš jak. Tak jí rychle zmačni, dělej, bo mě zmordujou. Neumírej kvůli mě. Jo, já jí zmačku. A, je to otevřený. No pojď, dělej. Ježíš, zase na plavě v hlavě. Ne. Se říká. Jak je to možné? Tak běž mojí stranou. Myslíš, že je to bezpečnější? Jsou tam dva kostlivci. Okej. Já jsem tam měl jenom dva kostlivce. No a já jsem tam měla minimálně 50. Ale tak oni se už bijou mezi sebou, dívej se na ně. A proč ty si nedáváš back, ale ty to furt Ježíš, takový jehelníček je z tebe. Tak z tebe taky, víš? Ne, já nechci. Okej. Jak to je? Lomeno back. Okej, já si to doběhnu. Někdo mi zapomněl dát permission. To potřebuješ? You do not have access to that command. OK. Ale nám se zavřely prostřední brány, proč? Můžeš mi sakra vysvětlit, kde jsem? Můžeš mě teleportovat? Jak, kde jsi? Já jsem úplně venku mimo hra. To se ti povedlo zase jak? Já nevím! Já jsem dala to tvoje back a objevila jsem se před hradem. Pane bože. Teleportu ještě prosím, děkuju. Ale potřebujeme to otevřít. Já to otevřu, jo? No. Drž mi palce. Jo. Do toho. To ještě není? Ne. Do toho. Aha. Tak nic? Není? Co ty prostřední? Jo. Jsem frajer. Back. A tobě to funguje. Pojď! Uhasím tě! To je voda! Kde seš? Facepalm. Hele, truhla. Truhla. Loďka! Lodičky! Vem si ještě jednu, bo já se znám, že ji rozbiju. Okay. No, už jsi rozbil. Ne! Ne! No, ne. No. Tak nic. No, stejně jak to bylo také krátké. 02.png, čti. 02.png, máme tady. Zdravím, udatné žoldnéry. Pátrali jste, že se budete muset dostat ve všech věží až na vrchol.
A proč to má tak divnou češtinu? Ano, opravdu až na vrchol. Poté změnit směr pák. Je to těžký úkol, ale my si myslíme, že to zvládnete na poprvé. Vybrali jsme si přeci vás, protože máte nejlepší předpoklady. Posol Vladimír. OK, to bude na dlouho okay, zase. Spavu se, dívej se. Jsem tam. Ta krajní je proč moje. Proč tady hoří? Ty jsi to zapálil. Ne. Ty jsi to zapálil. Ne. Jo, bez toho sud. Dobře. Tohle asi... můžu něco jen tak říct? No, musíš. Já mám kreativ. Dav. Cože? Pre. Dívej. Ne, dobrý, ne, no. Já si srandu. Bože, já jsem přemýšlel, jak ty ho dostala. Potřebujem se dostat nahoru. Jo, tak to bude tvoje obli... Bene! Ne! Stihl se. A stihla jsem to. No ale ty... Tady je když tak voda! A já jsem tady čak dal dead point. Okej, okay, udatný bojovník ne... Počkej, a kde máme? Jako nám odjel... Nechci ti nic jako Oh, tady to bude těžké. Tady se to spálilo. To bude... Jo, to bude tudy. Proč to tu vyhořelo? Já nevím. Nějak asi kvůli té lávě nebo něco. Možná. Máme problém ale. Jaký? Protože... Tohle je skákačka, ty ji nezvládneš. No, no, dívej se. Jak se to dělá? Shiftem. Já nechci hořet. Já říkám, že nechci hořet. To není fér. Ne. Hej. Proč parkour? A proč láva? Double parkour. OK, ty si vem toto na starost. A já si vemu věž... Nemůžu si vzít něco jiného. Tak pojď se mnou, pojď. To věže číslo 2. Kde seš? Nahoře. Tady druhá páka, jo? Jo, to bych zvládla tady to. Jsem tě, co děláš? Jsem spadl, ne? A proč to děláš? Protože... Chci... Padat. Čestka. Maso! Maso! Hustý! Vzal jsem si všechny. ale... Ty budeme muset tady někde skákat. Já už skaču. Jo, co si stojí? Oh! Pardon. Ne, ne, ne! Ježiš, co zase děláš? Kurma. Aha. Tak stejně to musím vylézt, i když jsem si dal back. No nic. No snaž se. Teď nesklameš naše diváky. No jasně. Ale já nejsem tak špatný v parkouru. Dopoči, já jsem se dostal do slepého místa. The fuck? Dobrá, nic. Pohodě. Co to bylo za křik? To byl padající křik. Měl nějaký jiný? Ne, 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 ne! Ty máš lepší. Jasně. Ježíš, zase... Já jsem našel nějaké... Půlka srdíčka. Já jsem viděla, jak jsi jenom letěla. Ale mám ráda parku. Nemáš ráda parky? Na parky taky moc ne. A i když hot dog bych si dala. Jasně. Tak jako takový obalený páreček. Ne, ne, ne. Žádný obalený párek. Obalený párek. Ne, ty bys mi nedopřál párek. Ale já chci párek. To je pěkné, ale já párek nemám teď. Speciálně od tebe.
Aha. A prodavačka v Tesku ti nemůže dát? Prosím tě, myslíš, že Tesco mám tady hnedka za Ne, rohem? tak si ho postav. Já vím, co bych si postavila, ale tak to prostě asi nelíbilo. Co by si postav? Hej, až uvidíš tenhle zestřih tohle. Padu a... Hej, ta... Lidi, nedělejte nám to. Parkoury. Ještě tady někde bude maso. Já Ježíš mám Maria, proč maso. já jsem tak křivý normálně? Nejseš ten sám? Já absolutně parkour nechápu. Prostě. Jako já ho chápu, já vím, o co jde. Ale nechápu. Matematička nechápe parkour? Tuf. Ne. Hej, nejde tady postavit meat blok? Protože mám 4 masa a... Jo, já jsem tam. OK, tak se to Hej, mám. a ty pačky máme zabrat, nebo co s nima? No asi, počkej, prej je máme. Co s nimi máme Počkej, není zatím zavadit? redstone? Jo, je zatím redstone, tak dobré. Máme je mačkat. No. A můžem dolů. OK. Sobre, jsem Dobrý, dole. Máme první pačku hotovou. Dobrý, tak druhou. Tam bude tady. Ta Zadu, bude v té určitě. lávě. Tady je třetí pak. Tak. Kde? OK. Holy shit! Na to, tak to si skakej sama. Jo, jo, jo. Se dalo nějak prolíst, ale já nevím, kam se mám dostat. Nahoru. No to vím, ale... Já si počkám. A já to přes tu lavu na mě přeskočím. Jo? Tak jdi skákat přes hlavu. Tady já budu dlouho. Co je tady to? Co je tady Ježišmarja, mě prešupuje? to zabilo. Už zase? Jo. Mňau. Jo. Ježišmarja, já jsem takový troll. Bože, já jsem takový Boží. tohle. Tak o tom, že jsi tele, to už vím. Skoro bylo. Co kdybych to vzala po těch žebřicích? Já nevím, jak se skáče po žebřicích. Chceš poradit? Tak jako po normálních blokách. Okej, okay, ale já nevím vůbec, kam se mám dostat. Ne, já už to vidím. Jo. A stejně jako těch žebřicích to nevylezu, to je jenom na Hej, jak to ozdobu. mám vyskočit? Tato mapa, abych to ještě upřesnil, je původně dělané na 2.5. Teda 2.5. Manka 2.5, když ho tě nevyšel. 1.2.5. A nevím, teď jako sice já, víte, že určitě dělám ty snapshoty, kdo ne, tak se podívejte na náš kanál a vlastně rozebírám každou verzi snapshotu, teda vyjde novinky, updaty a tak dále, úplně to rozebírám do maličkostí, skoro, neříkám tam úplně největší podrobnosti, ale nějak jsem nezaznamenal, že by se nějak upravili havsleby, že by šlo na nějak hůř skákat, že by to nešlo. Vím, že žebřík upravili, to vím. To bylo v No, jedna žebřík. osmičce. A pak v jedna v jedničce to bylo jinak. Ale... Buď jsem prostě jenom... Tele? Jo, jsem tele. Seš. Hej, ne, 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 ne. Já si musím dát kreativ. Já to nebudu skakat znovu. Podvadík. Ne! Cheater! Já jsem se potřeboval vylečit. Nehejtujte. Ne, nehejtujte. Tak... Dejte mu like. Dáme lidi takový challenge, jo? Vy zkuste si stáhnout tuto mapu z popisku, nahrát ji a uveřejněte to jako video odpověď. Normálně to tam dejte jako video odpověď, já to přijmu a uvidíme, jestli to někdo projede z vás lépe a rychleji. Okay. Já to natáčet nebudu. Ježíš Mara, tu je hromada beden a teď musím najít klíč. Dej sem páku, kterou si našel v truhle. Těch truhel tu je 50. Takže ona bude tady. Ne? Tady? Tady?
Tady. Tady. To se nedostanu na pátý blok. Kurník šepa. No, to byla kytička, aha. A to nejde. To nejde skočit prostě, to nejde. Někdo tam napsal, že to mapa je adventure, já nevím, já to budu asi muset nějak... Já tomu pomalu začínám věřit, že budu dělat mapy od fanoušků. Jako oni nejsou špatné, já rád dělám mapy od fanoušků, ukážu na svět a vlastně mapy od lidí, co udělali fanoušci. Jak naši, nebo cizí. Napište, že je tam parkour. Jo, prostě tam bude povinná otázka, já teďkom dělám ten nový systém, já už vím, že to říkám dlouho, ale prostě furt není čas, dělal jsem jiné věci. Vojtyv to neudělal, takže, hele, pačka. Takže to budu muset asi, no, jedno to bude prostě. Divo, to nejde skočit. A vlastně, no co bude úkolem, prostě tam bude taková položka, je tam parkour a prostě tam budete dávat ano, ne, a když tam prostě bude, tak to hrát nebudu. Jo, já vás nechci nějak omezovat, ale já na parkoury, to prčit, já hořím, nejsem. A já jsem ještě větší trdlo nad parkoury než on, takže... Takže tak. Ano. Já fakt nevím. Dívej se, o. Já prostě... Dívej se, jo, jak se to skače. Ty! Jak jsi to udělal? Normálně. To je úrovně impossible tamto. No. A je to. Nenávidím. A nejde to nějak po těch žebříkách vyskakat? No, tady jsem se zasekla. No, ty se nezasekla, ty prostě padáš. Já jsem se nejdřív zasekla, pak jsem spadla. OK, to tu nejpůjde, to musíš tudy, dívej se. Já vím, ale jako... Já prostě nesnaším parkour, Já nechápu tento styl prostě map, protože to prostě hopskáte, to není nějak pro mě zábavné. Pro mě to je prostě jednoduše utrpení, přesně tak. Já tyto mapy nesnáším a hlavně když, jo, jednoduchý parkour, dvě kostky, tři, přeskoč, ale puch, takový ješ. Teď si můžete říkat, jo, jsem lama. Jsem tam. Tam jsem byl, ale pojď se kdy musíš až vyskakat. Nevím, prostě já bych toto navrhl přeskočit, snad se nebudete zlobit, ale prostě parkour, ne lidi. Bylo tam psané adventure, tak jsem si představoval ty mapy, je to trošku jinšího než parkour. Chceš masičko? Nechci masičko. Nemám hlavu.